Hello there, tady Hreslord z Dámeru.cz a vítejte u pokračování naší survival série na Minecraft modovaný. Máme tu epizodu s číslem, já už teďka ani nevím, jelikož to točím už druhý den za sebou. Takže, minule jsme našli vesnici, dvě vesnice, a já jsem to tam ukončil. A já jsem za kamerou momentálně strávil další asi 4 hodiny chozením po mapě, schránění resursů a objevování tady města. Já, jak jsme minule našli ten hrad, tak jsem řekl, jo, já tam zůstanu. A neprohledal jsem zbytek města. Došel jsem na druhou stranu a našel jsem tohle. Na druhé straně města, my jsme byli tady, je tady ta focat jako moderní čtvrť, by se dalo říct. Kde je spousta zajímavých věcí. Tady to je kvantifikační klíč, který se, ano, udělal jsem si armoru, konečně pořádný armoru. Tady ten klíč je, mimochodem, tady já žiju, jsem si zabral. Tady jsem sehnal vejstone, tak jsem ho sem položil a mám to jako teleport sem, což taková hlavní budova tohle města, v podstatě radnice, která tady má takovýhle roztomilej růžový stolček. A tady dole jsem si udělal skladiště. Jo, tady mám skladiště. A jak můžete vidět, sehnal jsem si trošku dřeva. Trošku hodně dřeva, mám ho tady skoro. Mám tady 2000 dřeva. Plus tady 320 logů, tady dalších 192, tady jsou další věci, ty zdi, různý poušny, ono tady ta byla místnost na to, na víno, jakoby, tak jsem to upravil. A je to tady pěkný, takže máme tady dost dřeva, dost materiálu, dost čestek. Tady, hnedka naproti, je teda tady můj dům, který jsem si zabral. A já jsem to tady prohledával pořádně vevnitř. Tady je baráček, tady nějaká jakoby asi něco nasazení, vypadá tak restaurace něco. Asi, jelikož to má kuchyň, nevím, možná nějaký bar nebo něco, hospoda, vypadá to teda pěkně. Tady tohle nemám tušení, pravděpodobně lázně nebo něco, vůbec nemám tucha. Vůbec, ale vůbec. Tady je scaffolding, kterým se dostaneme. Je to z Mine Colony, z Plantagen Field. Field is not absolute, jasně, protože tady žádnou kolonii nemám. Ani zatím zakládat nebudu, protože víme, co to udělalo. Tohle je zajímavý, to je sklad. Tady se jde dovnitř. A jste mohli na vteřinku vidět, co to je. Jste mohli na vteřinku vidět, že tady jsou nějaký boxíky. No a v těch boxíkách, to znamená, že to v tom skladišti něco. Brass casing, OK. Train casey. To je crate sklep. Skryt skladiště. Tady si beru. Steel ingot, andesite, copper brass, zinek, OK. A co je tohle? NASA workbench. A to je to, OK. Ve středověkým městě. Co je vole? To je bludiště absolutně. Co to je? Deep slide, maso. Blaze burner, deployer, crushing wheel, mechanical press, mechanical mixer, z těch depotů, váhový ejector, co to dělá? No.
tady katapult, na bloky. Bože. OK, mechanical sword deploy. Tady štafu je strašně. Ale není tady taková jedna důležitá věc. Což jsou... Jsou tady kogvíly. Jsou tady gearboxy. Hodně gearboxů. OK, to si donesem do toho skladiště. Tohle, co mám v ruce, je nejdůležitější momentálně. Brásky zink 64. Dva staky tohle. Trade casing. To je tak drahá věc, ty vole. A to potřebujete z tohleto. Dobře. To si odnesem do baráku. Předěláme časem skladiště na fabriku. To není špatný nápad, co? Tak. Mazalka. OK. Mazalka leaves. To si odnesem dolů do skladiště. Čo máme jít z tohle? 192. Tohle. Gearbox. To je vertikální gearbox. Malý kolečka. Lahový ejector. Depo. Large kolečko. Train casing. Matech mechanical belt. Super. A teďka tohle. Deployer. Mechanical mixer. Deployery jsem už tady někam dal. Nedal. Jsem. A blaze burner. To je velmi důležitá věc. Na to nesmí... Já omylem položil. Fuck. Fuj. Už jsem myslel, že na to je potřeba silk touch. Dobře, tohle zavřem. Okay. Takže. Dneska máme takový důležitý objektiv. A to je prohledat tady tu vesnici. V který nejsou villagerové, by the way. To je na tom to divný, že tady nejsou villagerové. Lousu, ok. Česko. Ty vole. Smustone. Clay. Ok. Let's go to toho. Unbreaking efficiency. Ok, to se hodí. Přibí Česko. Tady postel, jak by udělaná na té vstí. Ok. Baráček. Malinkatý baráček, co bychom mohli očekávat? Tři česky. Axelotl. Klibo. Nametag. Ryby. Bokat v Solomon. Ale Axelot. Nice. Tak. Co jsem získal za čmety? Bože. Diamonds. Barrel bounty. OK, to. What the fuck, proč je to věc? Já ho zapravil za jump. Ne. Ty vole, brambor. Jo, tam za dvě farma, ty brambory se mi budou hodit. Let's check the greenhouse. Nic. Stafu. Ty vole. Ledra. Dole. Hezký barák. Hele, Česka. Ty vole. Kapacity 1. Painting. Svíčka. Knihovny. Redosk. Ty vole, zázek. Tady dost knihovné, knihoven. Možná bude přímo jako knihovna jako budova, pravděpodobně. Což je super, začíná noc. Tady máme naši krasavici. Tady vážně kopr. Hele, farmhousy. Nebo greenhousy, nebo jak se tomu říká. Proč je nastavený peaceful? Si říkám, že mi neubíhá jídlo.
Voda. Tečka. Pak je to fuko. Ryby. Tečky. Další name tag. To jsme neprohledali celý město hlavně. Další časný. Emerald. Potatus. Ještě další. Dobře. To se mi líbí. A tohle. Tady mám pocit, že jsem byl. Jo, tady jsem byl. Jo, tady hovno, to víme. Akorát je tady magma blok, je tady blast furnace, to se hodí. A tady jsme zpátky. Takže jsme to obešli a jako lootu spousta, lootu dobrý. Tak, budeme to hodit do skladu, budeme se spát. Tak. Tak, kde mám to? OK. Book and Queen. Je rozepsáno? Není. Vtipí. Weakness na minutu. My invisibility film. Fajn, jdem se spát. A co uděláme, když se vyspím? Je to úplně jednoduchý. Dojdem si do skladu pro nějaký dřevo. Ne, dojdem si do skladu pro nějakou sekirku. A uděláme teda ten. A uděláme... Sekiru máme, tohle máme, tohle máme. Proč jsem za sobou ten... Víte, co to bylo? To byl zhří, to byl tuk, jakože... Tohle jdem předělat. Bacha na ty je plný, hlavně. Red Netherbrick Prismarine. Okej. Šmáry, a to se bude dělat dlouho. Boha. No nic, já se ozvu, až to bude hotové. To vyčištěný a mám dobrou zprávu. Ještě jsem tady našel baťoch. Sice ten základní, ale je tady magnet upgrade. A to se hodí. A co mi teďka budem potřebovat? Nic z tohohle. To si odnesem domů. Mám tady hodně těch kreků. Což jsou prostě jakoby další místo na uložení. Dále, co teďka budeme dělat, je, že tohle uklidíme. Tohle si vem, tak. Tohle jdeme první diamanty, 192. Steel. Taky 192. 128 andezitu, 192 zinku, 128 brásu, stack železa a stack brás sheetu a dva stacky tohle. Plus 4 lanterny. Se vždycky hodí. A mechanika saw, takže to hodíme. Deployer crushing wheel. Takže co mi budeme potřebovat?
uděláme si... Počkej, dáme takhle, ne. Takhle, kre a te. Budeme potřebovat water wheel, na to potřebujeme planky a shaft. Shaftu máme spoustu. Planku taky. Nemáme tady crafting table. Takový důležitý, trošku. Takhle. Ještě místo dřeva. Tak, máme water wheel. Těch si uděláme trošku víc, tak. Tak, 24. Large water wheel. Ne, já chci udělám 4 malý, to je, jo, to je dobrý. Potřebujeme ještě... Dobrý, aspoň takhle stack si vemu, tohle tam dám. A dále budeme potřebovat aspoň stack toho šaftu. Dále budeme potřebovat všechny gearboxy. Depotu máme. A kde jsou tyhle? Jeden mechanical press máme. To je blbý. To je hodně blbý. Mechanical press. Ty se dělají block of iron. Andesit casing. Andesit casing a block of iron. To block of iron. Tak problém není. Máme. Bam. Andesit casing. Tře andesit alloy. A já samozřejmě si já tak trošku retardovaně veme to tohle. Au. Potřebujeme logy. Potřebujeme logy, kterých máme dost. Tak. Sakra. Andezitový casing. Máme 4 kusy. Tak a můžeme udělat vertical gearbox, ten se udělal teda čump. Co já tohle dám? Mechanical press. Shaft. Mám. Takže, toto. Vemem. Bum. Máme 2. A kolika můžeme? Potřebujeme 9. Čím víc, tím líp. V našem případě jako to jako není problém. Máme velkou budovu. Ale musíme vymyslet, jak udělat ten vodní pohon. Vodu tam máme spoustu, jelikož máme oceán, doslova bydlíme nad oceánem. Teďka 3 bloky pode mnou je voda, nebo 2 dokonce. Proč jdu zpátky do skladiště, nevzal jsem si železo. Singoty. Tím pádem potřebuji tohle ještě a tohle. Tak a máme všechno, co potřebujeme. V baťohu se vypneme automatický pick-up. Tak. Protože to je teďka materiál, to je teďka věc, co mě bude, by byla srala. Protože budeme vymýšlet, jak tam uděláme tu vodu. Takže, je to tady velký, což je super. Vysvědeme semhle, uděláme skiplík. Skiplík s vodou. A vememe si to dřevo. Takhle, máme 4.
zajímali. 3, 4. Máme vodu. Máme vodní pohon připraven. Co jen udělám? Že vemu kývl. Takhle naberu vodu. A takhle pustím. Máme vodní pohon. Jej. Potřebujeme tohle. Toho. Sakra. Tohle. Vertikální gearbox. Takhle. Jo, to je slap. Oh, fuck. Fuge. Proč jsi otočený takhle? Takhle to potřebuji. Super. Tři. A teďka zabočíme. Takhle. Tady. A tady dáme vertikální. Takhle. Shaft. Napojíme. A mechanical press. Počkej, já to dělám blbě. Já potřebuji udělat nejdřív. Takhle. A teď. Takhle. Co? Proč je to dobře? Takhle. Se sebe troglodyte. A takhle. A jsem to udělal za vynález. Ono se to točí. Ale blbě. Proč se to netočí? Protože to není vertikál. Takže, a teďka jenom. Tohle. A už to jde. Tak a udělal jsem Iron Sheet. Který my využijem. Ke craftingu na train controller, couplingy, světla, různý dekoračky právě, krystaly, na super cool hlavně. Takže jo, máme, teďka můžeme si dělat tenhle ten zdroj, to je super. Ale co je potřeba víc, je ta druhá věc, na co máme toho fešáka z nebu. Protože pokud nevíte, toho je, my nemáme ten kotlík. Tahle věc, ten Blaze, on je hodný, ale potřeba, aby fungoval, potřebuje takovou speciální věcičku, kterou doufám, že můžu vyrobit. Bezin, můžu. Můžu vyrobit, super. Ale mechanický mixer funguje na tohle. Funguje na ozubený kolečko. Ale ne takhle. Takže musíme vymyslet
akorát. Ne takhle, obráceně. Takhle ho musím dát. Takhle ho musím dát, aby to fungovalo. A nebo jako debil to budu pohánět ručně, což se opravdu nevyplatí. Vůbec se tady vyplatí takhle. A Blaze, u něho musíme mít přístup. Což znamená, že tam takhle. A takhle dám slep, a tam je vidět ten blok pod tím. Ahoj. A co budeme potřebovat teďka je uhlí. Nebo zdroj prostě energie, čím ho nakrmíme, protože ono potřebuje, on potřebuje uhlí, aby fungoval. Tohle máme, akorát, jak teda uděláme ten problém s tím, že to potřebuje funkční kolecko. Tady když to připojím, nám nebude fungovat bong, což je problém. Tak trošku jo. Budeme to muset udělat tak, že takhle rozkopem tu letičku. A tady dáme vertical gear box. Přesně. Takhle jo, tohle. Ne. Tohle. Teďka máme gearbox klasický. Ne, máme gearbox klasický, máme opět vertical. Tak. Ale tady budu muset být přesně takhle. A do hajzlu, jak to napojit. Jsem to udělal špatně. Pak. Posunul jeden. Shit. Až jsme v hajzlu. Možná nejsme. Ale ne, chci vertikál. Ale natočený správně, pokud můžu. No jo, takhle to funguje, ale nejde energie do tohohle. Takhle, kdybych dal tohle. Co se to točí, ale nefunguje, what? Jo, teď už jo. Teďka už by nám mixer fungoval, ale funguje to druhý. Což je blbý. Tak to musím udělat takhle. Tohle zrušit. Očividně. Jo. Pojme to trošku retardovaně, ale to bude fungovat, nejsme blbí, nejsme genius. Takhle. Takhle. A dáme vertikál. Přesně. Tady vertikál. Napojit, už se to točí. Takhle. Vertikál. A už to funguje. Eureka. Tak. Díry zadělat. A máme to hotový. A to všechno nám pohání tady jedno tohle. Sice to bude pomalý jako prase. Ale jo. Tak potřebujeme to uhlí, to je doma. A já se rovnou vyspím. Tady nic není. Se rovnou vyspím. A dám tam uhlí. Dám tam uhlí, dáme tam alloy sheets. Tak. Vole. Tady ty loadingy jsou prokletý.
Så som du då för. Tak, ja doufám, že tam teda nějaký uhlí mám. Ono stačí trošku. 15. 15. To je málo. To je hodně málo. Ale jo, bude to stačit. Zinek mám. Copper ingot 9. To je docela. Copper ingot máme spoustu. 25. Ta, uděláme si pár těch alloy sheets. A tím se dostaneme do industriální. To znamená, že tohle jsou jediné dvě věci, které já momentálně budu potřebovat. Plus ještě udělám ten pointer, který bude pokládat alloy sheets na bloky. Tohle funguje tak, že to takhle prostě jebnete do toho. Společně s tímhle. Co? Moment. Tady takovou pečku. Co to je? No, to potřebuje být takhle. Jo. Takže tohle jsme tady dělali zbytečně. To je špatně. To je špatně, to mám takhle. Za toho pečku se omlouvám, já potřebuji. Tohle je docela potřeba, aby to fungovalo takhle. A jenom takhle opravit. Přesně, už to jde. Tak. Enough speed. Fuck, to je pomalý. Ono to nebude fungovat. To je blbý. Tak to spravím úplně jednoduše. Opět si zapnu opačko, tak. A my jsme tady. Takže takhle to tady probouráme. No tady ty technické věci si to opačko bohužel budu muset často dát. Jelikož tohle je fakt problémový v survivalu vyměřovat. A my to uděláme, aby jsme měli víc energie. Jednoduše. Tady jsme udělali to. Uděláme odbočku pomocí gearboxu klasického. Tak. Odbočka povede sem. Tady bude další. Tady jsme pod tím fešákem. To vůbec ničemu nevadí, bam, pod vodu. Jo, je zvláštní, ten barák levituje. Teďka vertical gearbox. Potřebujeme se dostat dolů. Takhle. Takhle. Víc komplikovaný to dělat nejde prostě. Takhle. Takhle. To je pořád pomalý. Co je na to potřeba, sakra? To je pomalý, jo. Je na to napojený celý nový zdroj. To mi jako chci. Co je na to pomalý? Tak on
tam to jsou potřeba ty velký. Můžeme to zkusit. Ty si vykrašlit můžeme, ty se dělá úplně stejně. Ne, to neutáhne. Prostě neutáhne. Tak, ok, omlouvám se. Je, bude to potřeba. Akorát to musíme teda dát mimo vodu. Za tohle se omlouvám. Nechtěl jsem to používat, ale budu muset. Tebe nahřem, přepnu se zpátky do survivalu. Potřebujeme teda zek a kopr. No už to jde. Za tohle se fakt omlouvám, to já jsem prostě musím. Zrychlili jsme si všechno tím, to nevadí. Funguje to, ale jo, funguje. Nemám zdroje na to, počkejte, okraju, ty potru se zbavím. Nemám zdroje na to, abych postavil teďka momentálně motor. Jakože parní nebo benzín. Nový. Takže za to se umohlo. No, tohle máme. No, máme brás, super. Mám brás ingot, který máme doma, máme, ale můžeme se ho dělat sami, což je super. Vydáme se, kolik točím, 25 minut, ok, dáme tomu ještě 5 minut. A já bych se vydal na nějaký, uklidíme věci do skladu. Najím se, jelikož moje hunger bary, jak vidíte. Brás, kolik máme? 172. Ok, copper ingot. 170, iron ingot, iron. Stagle, iron ingot, iron ingot. Nugget 9. Iron sheet 1. Andesite alloy 119. Štál 64. Pod status nezměněn, mechanical press nový, gearbox 29, vertikální gearbox, který jsem malem položil, 8, oak planky, 2000, Andesite casing, důležitý 3. Dobrá, deployer. Deployer máme 2, jo. Jo, 2, protože batěhu žádný už nejsou. 8. To pořád jsou počkat tady. Dobrá, deployer máme 8. Dva tisíce. Dva tisíce, asi 300, jo. Tady mám ještě outrollery, další. Knihovny, málo, diamanty. 250. Kliky s vodou.
4. Epické písmo. Klej. Sto. Takhle. Takhle. Ukudíme to a to ukončím. Tak. Lavičky s vodou, které jsou velmi užitečný. Cobblestone. Stone. Cobblestone. Stone. Klíček. To mám označený některé bloky. A to jsou tyhle. A tady jsou blbosti, co si nejdou dostřít, protože budou v malých počtech. Počtech ještě tohle. No, jo. Takže jo. Já děkuju, že jste sledovali. A jak říkám, omlouvám se za ten motor. Nemám zatím prostředky. Až budou, tak ho dám pryč. Jelikož právě je to důležitý optimalizovat na to, abyste si mohli udělat právě věci na ten motor. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali a uvidíme se u další produkce. Čau.